Krásný den. Mé jméno je Jana Tomová a jsem autorkou online kurzu Cvičení miminek s dětským fyzioterapeutem. A nyní bych vám ráda ukázala, jak to uvnitř kurzu vypadá. Podíváme se na to. Tady už vidíme úvodní stránku neboli nástěnku té členské sekce, kde je mé úvodní video, kde maminkám radím, jakým způsobem motivovat děti ke cvičení. Je tam různá motivace podle toho, jestli se dětem cvičení líbí, nebo jestli u toho více protestují. A jsou tam rady pro obě dvě skupiny dětí. Tady, když si sjedeme do lejc, tak uvidíme seznam lekcí, kdy jsou tady čtyři oddíly podle věku dítěte. Je tady 0 až 3 měsíce, 3 až 6 měsíců, 6 až 9 a 9 až 12. Já schválně rozkliknu postupně všechny čtyři oddíly, takže koukneme se na část 0 až 3 měsíce. A tady můžete vidět, co všechno v této části pro vás mám připravené. Ten úvod je vždycky takové shrnutí, co v tomto vývojovém období by ty děti měly umět a jak to vypadá, když ten vývoj není úplně ideální. A já tady zkusím rozkliknout třeba lekci Záklony u miminek vhodná cvičení, aby jsme se podívali, jak to vypadá uvnitř lekce. Tady budeme mít nějaké povídání a budou tady už rovnou cviky, které se dají použít v poloze na zádech, poloze na boku, další cvik na boku a pak v poloze na bříšku. A je tady fotka vhodného držení. Ty videa jsou kratoučká, mají přibližně minutu většinou a dá se podle nich moc hezky cvičit. Vrátíme se na nástěnku. Díváme se ještě na další část, 3 až 6 měsíců. Jste měli představu, co všechno je tady, tak tady máme zase tu úvodní část, ale máme tady různé nespokojenost na bříšku, ruce v pěsti na bříšku, časté plavání. Já tady rozkliknu část otočení ze zad na bříško. A koukneme se, co tam všechno najdete za cviky. A zase tady máte trošku mého povídání. A tady zrovna tahle lekce je rozdělená na části. Pokud se nechce miminko otočit ani na bok, jaké cviky použít, je to ucho přes střední osu kyvadýlko. Další sekce je, pokud se miminko otočí na bok, ale neví jak dál, tak pak tady máme další cviky. Pokud se dítě často zaklání v poloze na boku, jaký cvik můžeme použít? Úklon hlavy k jednomu ramínku. Pak je tady další část, pokud se dítě stále točí na jednu stranu, jak mu pomoci? Je tady krátké povídání o otočení z bříška zpátky na záda. Tak přejdeme znovu na tu nástěnku a podíváme se ještě na další dvě části. 6 až 9 měsíců. Tam najdeme takhle pět lekcí a já zkusím třeba rozkliknout podporu lezení. Podpory lezení najdeme nejdřív video, jak vypadá symetrické plazení, kterého bychom se eventuálně chtěli zbavit a podpořit děti v lezení. A pak tady máme už videa, jakým způsobem děti v tom lezení můžeme různě podporovat. Je tady i plovací pás, je tady fixace lokte. Koukneme se na poslední oddíl. Vy jste měli představu, co všechno v tom online kurzu najdete. A
Poslední část 9 až 12 měsíců, tak ta se bude hodně zabývat tím, jak si děti správně mají stoupnout, co dělat, když vytáčejí chodidla zevně nebo stojí na špičkách, jak s aktivním sedem a jak na první kroky. A koukneme se třeba, jak se správně stoupnou. Tady budeme mít určitě nějaké video s tím, jak si stoupnout, jak se dostat dolů, instruktážní. Máme tady i rytíře, jakým způsobem nastavovat. A máme tady i povídání o té bezpečnosti, jak se bezpečně dostat dolů. A ještě bych vám ráda ukázala tadyhle návrh hodné terapie. A to je vlastně takový bonus toho kurzu, nebo pro mě to bylo to, kvůli čemu jsem ten kurz celý vytvořila, že jsem chtěla, aby maminky měly možnost mě kontaktovat v okamžiku, kdy si nebudou jistí, jaký cvik pro to jejich miminko zvolit, nebo budou mít pocit, že to cvičení nemá takový efekt, jaký by si představovali, tak mi stačí, když mi pošlou video, miminka na zádech, na bříšku, při otočení, a já jsem schopná jim velmi rychle dát zpětnou vazbu, jaký cvik bych já ze svých zkušeností použila. Zároveň se dá samozřejmě natočit i to, jak cvičí s dětmi, a zase dostanou ode mě zpětnou vazbu, jestli to dělají dobře, nebo jestli by se měl někde upravit úchop, aby se jim to dařilo lépe. Tak, super. Vrátíme se zpátky. Tak já vám děkuji za to, že jste se mnou dívali do toho kurzu, a budu moc ráda, když vás uvidím uvnitř. Mějte se krásně.